Nedělní odpoledne patřilo v Žlutovicích jako obvykle krajskému přeboru, ve kterém si mužské Ačko fotbalového klubu drží velmi slušnou pátou pozici. 15. kolo jim přisoudilo posledního soupeře, se kterým se letos ještě nepotkali, SK Chválkovice. První poločas však příliš fotbalové krásy nenabídl a více šancí v něm měli spíše hosté, kteří jsou ovšem nejhůře skorujícím týmem celé soutěže. Po změně stran už ale mohl být trenér Hošek spokojenější a jasnou převahu korunoval prvním gólem domácí Kašpařík. Ačkoliv fotbalisté z příměstské části Olomouce těsně před koncem ještě sahali po vyrovnání, pojistku naopak přidal v 90. minutě z rychlého breaku Kovařík a Žlutovice tak slavili další výhru poměrem 2-0.